Dobrý večer. Zahajuji druhé zasedání zastupitelstva města Hostinné. Vítám zde všechny přítomné členy zastupitelstva města a hosty. Upozorňuji přítomné hosty, že zasedání zastupitelstva města je nahráváno a že mezi přítomnými koluje prezenční listina a souhlas se zveřejněním audiovizuálního záznamu přítomných v rámci vysílání kabelové televize a s použitím obrazových nebo zvukových záznamů zaznamenávajících přítomné městem Hostinné. Konstatuji, že informace o svolání zasedání zastupitelstva města byla řádně a včas zveřejněna na úřední desce a elektronické úřední desce dne 3.12. tohoto roku. Konstatuji, že zasedání zastupitelstva města je usnášeníschopné, neboť je přítomné 20 členů zastupitelstva města. Z dnešního zasedání se omlouvá pan Petr Chmelík. Nyní přistupuji k programu dnešního zastupitelstva. Program zastupitelstva dnešního jednání zastupitelstva města byl zveřejněn. Já se vyjádřím k bodu číslo 21. Chtěla bych poděkovat všem, kteří přispěli k tomu, že tento bod byl zařazen. Vážím si toho, chci jim tedy poděkovat. Ale nestužňuji se způsobem, jakým zákonodárci umožňují výplatu odměn starostovi obce a proto vás prosím, abychom tento bod číslo 21, to je mimořádná odměna starosti města, stáhli z tohoto programu jednání zastupitelstva. A dále ještě uvádím, že u bodu číslo 14 deklaruji podjatost. Ještě jsem se chtěla optat, jestli někdo je podjatý nebo má střet zájmu v některém z projednávaných bodů. Já bych měl střet zájmu v bodu číslo 8. A já ze své pozice oznamuji střet zájmu v bodě číslo 5. Takže já si dovolím navrhnout program dnešního jednání zastupitelstva, které bude mít 21 bodů s tím, že vypadává bod 21, nahrazuje ho bod 22 různé a vypadává bod mimořádná odměna starostce města. Nechám hlasovat o tomto programu. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Nikdo? Děkuji. Návrh programu dnešního zastupitelstva byl přijat. Přistupujeme k bodu číslo 2 a tím je určení ověřovatelů zápisu a návrhové komise. Zákon o obcích vyžaduje, aby zápis ze zasedání zastupitelstva města byl ověřen minimálně dvěma ověřovateli. V souladu se zavedenou praxí je navrhováno ověření zápisu ověřovatele zápisu zvolit zastupitelstvem města a dle jednacího řádu zastupitelstva města je třeba zvolit návrhovou komisi. Ověřovatelky zápisu ze zastupitelstva města navrhujeme paní Ladislavu Bohačíkovou a paní Jarminou Britnarovou. Pokud se nikdo další nehlásí, kdo by chtěl být ověřovatelem zápisu, tak nechám hlasovat o tomto bodu. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Nikdo? Návrh byl přijat. Do návrhové komise navrhujeme pana Petra Šmída a pana Aleše Pírka. Ještě se někdo hlásí do návrhové komise? Pokud ne, tak nechám hlasovat. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Nikdo? Návrh byl přijat. Přistupujeme k bodu číslo 3 a tím je zápis a usnesení z ustavujícího zastupitelstva města. Dle jednacího řádu zastupitelstva města byl předložen členům zastupitelstva pro informaci zápis ustavujícího zasedání, který byl pořízen v zákonem stanoveném termínu a je opatřen i všemi požadovanými podpisy. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Má někdo námitky, připomínky k ustavujícímu zastupitelstvu k tomu zápisu? Pokud tomu tak není, tak poprosím návrhovou komisi, aby přečetla návrh usnesení. Zastupitelstvo města Hostinné bere na vědomí pořízení zápisu z prvního zasedání zastupitelstva města, které se konalo dne 24.10.2018, dne 31.10.2018 a považuje jej za schválené.
Děkuji. Má někdo návrh na doplnění usnesení? Pokud tomu tak není, tak nechám vás hlavu. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Nikdo, návrh nepřijal. Nyní přistupujeme k bodu číslo 4 a tím je volba členů výboru. Na ustavujícím zasedání zastupitelstva města, které se konalo 24. října tohoto roku, byli zvoleni předsedové finančního a kontrolního výboru s tím, že volba členů těchto výborů byla odložena, aby měli předsedové výboru možnost navrhnout členy těchto výborů. Finanční výbor byl zvolen jako 5členný, proto je nutno zvolit 4členy a kontrolní výbor byl zvolen jako 3členný, je proto nutno zvolit 2členy. Navržené kandidáty mají zastupitelé k dispozici ve svých materiálech. O jednotlivých kandidátech budeme hlasovat zvlášť s tím, že poprosím návrhovou komisi, aby poprvé, aby ty první jsme zvolili členy finančního výboru s tím, že budeme schvalovat tedy zvlášť po jednom a poprosím návrhovou komisi, aby četla tak, jak jsou navrženi. Jsou zde, koukám, podle abecedy. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Nikdo? Návrh byl přijat. Zastupitelstvo města Hostinné volí za člena finančního výboru inženýra Petra Kmelíka. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Nikdo? Návrh byl přijat. Zastupitelstvo města Hostinné volí za člena finančního Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Nikdo. Návrh byl přijat. Ještě jeden. Ano. Zastupitelstvo města Hostinné volí za člena finančního výboru inženýra Antonína Rozkošina. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Nikdo. Návrh byl přijat. Nyní přistoupíme k volbě členů kontrolního výboru. Opět poprosím o hlasování zvlášť a poprosím návrhovou komisi, aby přečetla návrh usnesení. Zastupitelstvo města Hostinné volí za člena kontrolního výboru Vladimíra Kůňka. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Nikdo? Návrh byl přijat. Zastupitelstvo města Hostinné volí za člena kontrolního výboru magistru Kateřinu Šikinovou. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Návrh byl přijat. Takže máme dovoleny výbory, jak finanční, tak kontrolní. Všem zvoleným gratuluji a přeji samá plná jednání. Přistupuji k bodu číslo 5 a tím jsou dotace. Je to dotace pro tělovýchovnou jednotu Tatran Hostinné. Je to v podstatě opakující se záležitost, metodika výpočtu finanční podpory mládeže se nemění a dnes budeme schvalovat zálohu ve výši 341 000 korun na první čtvrtletí roku 2019. Tímto otevírám rozpravu k tomuto bodu, pokud nikdo. Pokud nikdo k tomuto bodu nic nemá, je to opakující se záležitost, tak uzavírám rozpravu, diskuzi a poprosím návrhovou komisi, aby přečetla návrh usnesení. Zastupitelstvo města Hostinné schvaluje poskytnutí dotace z rozpočtu města Hostinné za rok 2019 pro organizaci Tatran Hostinné spolek Tršovy sady 379 Hostinné, účel 601-308 ve výši 341 000 Kč českých jako zálohu na podporu celoroční organizované sportovní činnosti mládeže. Děkuji, má někdo návrh na doplnění usnesení? Pokud tomu tak není, tak nechám hlasovat. Kdo je proti?
zdržel se nikdo, návrh byl přijat. Přistupujeme k bodu číslo 6 a tím je opět opakovaná dotace, je to dotace pro oblastní charitu Červený Kostelec. Tuto žádost, nebo tyto žádosti projednala Rada města Hostinné, doporučuje ke schválení pouze v tom prvním bodě, to je dotace na celoroční činnost provozu pečovatelské služby, se jedná o zálohu na první čtvrtletí, kdy teprve ve středu 12.12. nás navštíví zástupci oblastní charity Červený Kostelec a sdělí nám podrobnosti provozu a jednotlivá čísla a statistiky z odváděných služeb a poté bude tedy doporučena celá ta dotace, proto zatím máme pouze tu zálohu. A i jak se tady píše, zatím nebyl ukončen letošní rok, to tomu účtování dojde také až v únoru, takže poté bude moc být přijata dotace a schválená smlouva na celý rok činnosti oblastní charity Červený Kostelec té pečovatelské služby Hostinné. Dále se zde tedy navrhuje 10 000 pro hospic a české a 5 000 korun na celoroční činnost střediska domov svatého Josefa, kde se pečuje o pacienty, klienty s rozkroušením sklerózou. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Částka, jenom se chci zeptat, jestli v té tabulce potom tam bude hospodaření té pečovatelské služby. Jestli vzhledem k tomu, že se zvyšují všechny příspěvky, i jak už dotace, tak i vlastně náklady všechny, jestli se neuvažuje, že by, a to je otázka spíš na tu pečovatelskou službu, od obcí, že tam zůstává stále těch 10 000 pořád. Jako dneska jsme o tom diskutovali, teď než jsem odcházela, tak jsem ještě psala jméno tady panu tajemníkovi, aby si vyžádal počet nebo trvalá bydliště klientů té pečovatelské služby, aby jsme věděli to složení těch klientů a pokud tam jsou klienti ze spádových obcí a ty příspěvky z těch dalších obcí nám nenarůstají, tak to bude také jedna z otázek ve středu, až přijdou teda tedy zástupci té oblastní charity, zda je vyvíjena aktivita i tímto směrem, protože samozřejmě jsme se nad tím také zamýšleli, že oni mají právě takovou tu konstantní částku, tuším, že se jedná jenom o jednu obec, která přispívá a další obce, kam teda víme, nebo si myslíme, že tam tedy oblastní charita zajíždí, tak ty teda nepřispívají. Takže zařídíme. Takže pokud není další dotaz k tomuto bodu, tak poprosím návrhovou komisi, aby přijala návrh usnesení. Za prvé, zastupitelstvo města Hostinné schvaluje poskytnutí dotace z rozpočtu města Hostinné na rok 2019 a uzavření smlouvy s organizací oblastní charita Červený Kostelec se sídlem 5. května 1170 Červený Kostelec IČO 4862314 ve výši 180 000 Kč českých. Dále za druhé, zastupitelstvo města Hostinné schvaluje poskytnutí dotace z rozpočtu města Hostinné na rok 2019 a uzavření smlouvy s organizací oblastní charita Červený Kostelec se sídlem 5. května 1170 Červený Kostelec IČO 4862314 ve výši 10 000 Kč českých na podporu celoroční činnosti střediska hospic a dnešky české v roce 2019. Za třetí, zastupitelstvo města Hostinné schvaluje poskytnutí dotace z rozpočtu města Hostinné na rok 2019 a uzavření smlouvy s organizací oblastní charita Červený Kostelec s sídlem 5. května 1170 Červený Kostelec IČO 4862314 ve výši 5 000 Kč českých. Děkuji. Má někdo návrhy na doplnění usnesení? Pokud ne, tak necháme hlasovat o všech usneseních najednou. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Nikdo? Návrh byl přijat. Přistupujeme k bodu číslo 7 a tím je prodej bytových jednotek.
ČP 299 a bytová, to je bytová jednotka číslo 7 a bytová jednotka číslo 8. Již v roce 2016 zastupitelstvo města rozhodlo o záměru prodeje bytů v ČP 299. Je to na dobré mysli. No, poprosím, jestli tam máme nějaké obrázky. My jsme viděli, o jakým se jedná. V rámci předkupního práva byla jedna bytová jednotka nabídnutá nájemnici, která tedy nevyužila svého předkupního práva, takže tato bytová jednotka byla nabídnuta k prodeji. A současně v průběhu procesu prodeje bytů došlo u jednoho bytu k ukončení nájemní smlouvy k 31.7. tohoto roku, a tak tento byt byl také nabídnut k volnému prodeji. Proběhla tedy zveřejněn záměr s tím, že na oba dva byty podal nejvyšší nabídku. Komise doporučila radní města schválit uzavření kupních smluv s panem DM. Má někdo něco do diskuze k tomuto bodu? Pokud ne, tak poprosím návrhovou komisi, aby přednesla návrh usnesení, a navrhovala bych hlasovat zvlášť o každém usnesení. Za prvé, zastupitelstvo města Hostina schvaluje prodej bytové jednotky číslo 299/7, byt dále je promítáno o uzavření kupní smlouvy s DM za kupní cenu ve výši 305 820 Kč. Děkuji. Má někdo návrh na doplnění usnesení? Pokud to tak není, tak nechám hlasovat. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Nikdo. Návrh byl přijat. Nyní poprosím o přečtení druhého usnesení. Za druhé, zastupitelstvo města Hostina schvaluje prodej bytové jednotky číslo 299/8 by dále je vypromítáno a uzavření kupní smlouvy s DM za kupní cenu ve výši 338 892 Kč. Děkuji. Má někdo návrh na doplnění usnesení? Pokud tomu tak není, tak nechám hlasovat. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Nikdo. Návrh byl přijat. Přistupujeme k obdobnému bodu. Přistupujeme k bodu číslo 8 a zde prodáváme 6 bytových jednotek v ČP 553 v ulici Karla Čapka. Zde tedy těch 6 bytových jednotek bylo nabídnuto současným nájemcům, kteří mají předkupní právo, a tito nájemníci tedy svého předkupního práva v zákonné 6měsíční lhůtě využili a byla jim poskytnuta sleva z odhadní ceny ve výši 30%. Pokud tedy schválíme dnes prodej všech těchto 6 bytových jednotek, tak tento byt, tento dům bude kompletně prodaný, stejně tak u toho ČP 299 došlo k prodeji posledních bytových jednotek, takže kompletně ten dům i ve Vrchlabské ulici bude prodaný. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pokud nemá nikdo žádné dotazy, ta usnesení jsou poměrně dlouhá. Teď poprosím, aby se hlasovalo zvlášť, ale návrhovou komisi poprosím, aby zkrátila. Může se odkázat asi. Poprosím, aby se promítalo usnesení. Tam jsou jména, tak my nemůžeme. Takže. Já to zkrátím. Dobře. Tak jo, tak rychle. Takže jednička. Zastupitelstvo města Hostina schvaluje prodej jednotky číslo
uzavření kupní smlouvy s V a F Eš za kupní cenu bude vyšší 240 586 Kč. 143. To zlevně bylo 243 586, máme všechny stejné číslo. No, tak jo. Má někdo návrh na plnění usnesení? Pokud tomu tak není, tak nechám hlasovat. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Nikdo? Návrh byl přijat. Za druhé. Zastupitelstvo města Hostýna schvaluje prodej jednotky číslo 553/04 byt. Je vymezena v budově číslo popisné 553, ještě součástí pozemků parcelního čísla stavebního 631 v katastrálním území a obci Hostinné. A uzavření kupní smlouvy s DK za kupní cenu ve výši 225 302 Kč. Děkuji. Má někdo návrh na doplnění usnesení? Pokud tomu tak není, tak nechám hlasovat. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Nikdo. Návrh byl přijat. Za třetí. Zastupitelstvo města Hostinné schvaluje prodej jednotky čísla 553/05 byt a uzavření kupní smlouvy s KT za kupní cenu ve výši 243 075 Kč českých. Děkuji. Má někdo návrh na doplnění usnesení? Nemá. Necháme hlasovat. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Nikdo. Děkuji. Zastupitelstvo města Hostinné schvaluje prodej jednotky číslo 553/07 byt a uzavření kupní smlouvy s P a DK za kupní cenu ve výši 266 259 Kč. Děkuji. Má někdo návrh na doplnění usnesení? Pokud tomu tak není, tak nechám hlasovat. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Nikdo. Návrh byl přijat. Zastupitelstvo města Hostinné schvaluje prodej jednotky čísla 553/10 byt a uzavření kupní smlouvy s AK za kupní cenu ve výši 247 156 Kč. Děkuji. Má někdo návrh na doplnění usnesení? Nemá. Nechám hlasovat. Kdo je pro? Proti? Zdržel se? Návrh byl přijat. Zastupitelstvo města Hostinné schvaluje prodej jednotky čísla 553/12 byt a uzavření kupní smlouvy s BŠ za kupní cenu ve výši 250 761 Kč. Má někdo návrh na doplnění usnesení? Pokud ne, nechám hlasovat. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Nikdo. Návrh byl přijat. Postupujeme bod číslo 9 a tím je prodej pozemku parcelní číslo stavební 1213 v ulici Nádražní. 31. srpna tohoto roku podala paní VK žádost o odprodej pozemku, který se nachází pod garáží, kterou má ve své vlastnictví. Jedná se o ty garáže, jaký Penny Market, tak tam byla drogerie Teta, tak za tu drogerii Teta tam jsou garáže a ještě tam zbývala jedna poslední garáž, nebo spíš ten pozemek, a ten pozemek pod tou garáží byl stále ve vlastnictví města. Takže paní požádala o odprodej tohoto pozemku s tím, že by se jí prodávalo za 200 Kč za metr čtvereční a náklady s převodem spojené. Záměr visel na úřední desce od 3.19.9. a rada města doporučila prodat tento pozemek, čímž budou ty majetkové záležitosti. Vždy vyřešíme tuto garáži. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pokud se nikdo nehlásí,
poprosím návrhovou komisi, aby přečetla návrh usnesení. Zastupitelstvo města Hostýna schvaluje uzavření kupní smlouvy, jejím předmětem je prodej pozemků s parcelním číslo 12-13, podměře 24 metrů čtvereční, katastrální území obce Hostýné s VK a to za cenu 200 korun na metr čtvereční a náklady s převodem spojené. Děkuji, má někdo návrh na doplnění usnesení? Pokud tomu tak není, nechám hlasovat. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Nikdo. Návrh byl přijat. Nyní přistupujeme k bodu číslo 10 a tím je žádost o odkup části pozemku. Město Hostinné obdrželo dne 22.10. žádost pana RK na odkup části pozemku. Je to pozemek za poštou. Jedná se o pozemek, přes který je přístup do garáže, která je v majetku města. Proto rada města doporučuje zastupitelstvu města zamítnout tuto žádost a pozemek si ponechat ve svém vlastnictví, protože to je přístup, jak už jsem zmiňovala, k nemovitosti ve vlastnictví města. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pokud nejsou žádné dotazy, tak poprosím návrhovou komisi, aby přečetla usnesení. Zastupitelstvo města Hostýné zamítá žádost RK odkup části pozemku parcely číslo 1432 o výměře 45,3 m2 katastrální území a obci Hostýné. Děkuji, máte na to usnesení. Pokud tomu tak není, tak nechám hlasovat, kdo je pro. Kdo je proti? Zdržel se? Nikdo. Návrh byl přijat. Přistupujeme k bodu číslo 11 a tím je žádost o odkup zahradní chatky na pozemku parcelní číslo stavební 1840. 25. října obdrželo město Hostinné žádost o odkup zahradní chatky, která se nachází na pozemku parcelní číslo stavební 1840. Žadatelka nabízí cenu 1000 korun za tuto chatku, zmiňuje tedy to, že by si chatku odvezla a že tam budou vysoké náklady s odvozem té chatky. Jelikož město Hostinné tuto chatku v nedávné době pořizovalo za cenu vyšší, bylo to 30 000 korun plus náklady spojené tedy s tím odkupem, tak rada města doporučuje zamítnout tuto žádost a žadatelce nevyhovět. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pokud se nikdo nehlásí, tak poprosím návrhovou komisi, aby přečekala návrh usnesení. Zastupitelstvo města Hostinné zamítá žádost NTP o odkup zahradní chatky, která je součástí pozemku parcelní číslo stavební 1840 katastrální území a obci Hostinné za nabízenou cenu 1000 korun české. Děkuji, má někdo návrh na doplnění usnesení? Pokud tomu tak není, tak nechám hlasovat. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Nikdo. Návrh byl přijat. Přistupujeme k bodu číslo 12 a tím je žádost o prodej pozemku parcelní číslo stavební 1735. 2. června obdrželo město Hostinné žádost o prodej pozemku. Je to v té lokalitě pod pilou, jsou tam garáže,
je tam Průlka, ten pozemek je ve vlastnictví města Hostinné, s tím, že na pozemku stojí rozestavěná stavba. Manželé M a RK, tedy požádali o odkup pozemku pod rozestavěnou garáží. Vzhledem k tomu, že na odboru investice a majetku nebyly po několika telefonických výzvách doručeny doplňující podklady, byli žadatelé znovu vyzváni k doložení dokladu, který by prokazoval vlastnictví rozestavěné stavby garáže na uvedeném pozemku, měli dodat do 15.11., jelikož žadatelé ani do uvedeného termínu nedodali potřebné dokumenty, doporučuje odbor investic a majetku odložit žádost žadatelů do doby prokázání vlastnictví rozestavěné garáže na zmíněném pozemku. Rada města tuto žádost projednala a doporučuje odložit tedy žádost manželů do doby, až prokáží vlastnictví rozestavěné garáže. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pokud se nikdo nehlásí, tak poprosím návrhovou komisi, aby přečetla návrh usnesení. Zastupitelstvo města Hostinné odkládá žádost M a RK o prodej pozemku parcelní číslo stavební 1735 do doby prokázání vlastnictví rozestavěné garáže na pozemku parcelní číslo stavební 1735 v katastrálním území Hostinné. Děkuji, má někdo návrh na doplnění usnesení? Pokud tomu tak není, tak nechám vás, jak kdo je pro. Kdo je proti? Zdržel se? Nikdo, návrh byl přijat. Přistupujeme k bodu číslo 13 a tím je schválení prohlášení vlastníka o rozdělení vlastnictví nemovité věci na vlastnické právo k jednotkám u čísla popisného 153. V rámci plánu prodeje bytů ve vlastnictví města přijalo zastupitelstvo města na svém 24. zasedání, které se konalo 16.4. tohoto roku, záměr prodeje bytů ve vlastnictví města v domě ČP 153 v ulici Utrati. Odbor investic a majetku nechal zpracovat prohlášení vlastníka o rozdělení vlastnictví nemovité věci na vlastnické právo k jednotkám v budově. Dále jen prohlášení. Rada města výše uvedené projednala na své druhé schůzi a doporučila zastupitelstvu města schválit prohlášení vlastníka o rozdělení vlastnictví nemovité věci na vlastnické právo k jednotkám. Jehož předmětem je pozemek parcelní číslo stavební 828, o výměře 484 metrů čtverečních, jehož součástí je budova ČP 153 objekt bydlení. Po schválení materiálu zastupitelstvu města dojde k vložení prohlášení prostřednictvím návrhu na vklad práva do katastru nemovitostí, na základě kterého dojde k vymezení 7 bytových jednotek. V současné době znalec rovněž zpracovává znalecké posudky a závazné nabídky, které budou následně zaslány nájemníkům, kteří mají dle ustanovení paragrafu 1187 občanského zákoníku předkupní právo k bytům, které mají nyní pronajaté. Odbor investic a majetku na základě schváleného záměru prodeje bytů v ČP 153 odeslal 7.9. všem nájemníkům informační dopis, který se týkal prodeje bytů, ve kterém byli nájemníci požádáni o nezávazné vyjádření, zda mají o koupě bytů zájem. Odbor investic a majetku do 31.10. udržel vyjádření všech nájemníků z 6 pronajatých bytů, z nichž převážná většina má zájem odkoupit bytovou jednotku, na kterou mají uzavřenou nájemní smlouvu. A někteří se budou rozhodovat ve ceny určené znaleckým posudkem. K tomuto bodu otevírám rozpravu. Pan Klíma. Já si tomuto bodu dovolím dát trošku jiný návrh usnesení. Aby zastupitelstvo zrušilo to usnesení číslo 398/24/2018, které tam bylo citováno. Ten důvod je stejný jako v letošním roce v dubnu. Jde o to, že tato nemovitost, která v sobě obsahuje 7 bytových jednotek, je položena v
prostě souboru pozemků města v Krkově vyměře 5000 metrů čtverečních. Tyto pozemky jako takové poskytují daleko větší hodnotu vzhledem k svému zainvestování do bytovou výstavbu, než je 7 bytových jednotek, které hodláme tímto záměrem prodat. Město tak vzniká škoda, protože na tomto pozemku by bez problémů mohlo vzniknout zhruba 15 až 21 bytových jednotek podle charakteru a v podstatě by to umožnilo dotvořit tuto ulici ke trati do soubru objektu tak, jako je Jelenská ulice. Je to součást nějaké celkové koncepce toho města, která by měla být dodržena a to, co je již dnes připravováno k prodeji, v podstatě znehodnotí tuto lokalitu z pohledu celkového záměru. Proto dám tento protinávrh, samozřejmě chápu, že řada zastupitelů, kteří hlasovali v letošním roce pro tento návrh, s tím třeba budou mít problém. Nicméně považuji za korektní to zde sdělit bez ohledu na výsledek hlasování a upozornit na to, že toto je chybné rozhodnutí a poškoduje to město vzhledem k tomu, že celková výměra těch pozemků skutečně dosahuje půl hektaru, tedy 5000 metrů čtverečních a tomu neodpovídá předmět projekt. Takže návrh usnesení, které já navrhuji, je zastupitelstvo ruší usnesení číslo 398/24 zastupitelstva města z roku 2018 tohoto znění. Zastupitelstvo města Hostinné schvaluje záměr prodeje bytů ve vlastnictví města Brně ČP 153, včetně části přilehlého pozemku parcelního pozemku číslo 614/1 ze dne 16.4.2018. Děkuji. O protinávrhu se hlasuje první. A poprosím návrhovou komisi, aby přečetla protinávrh. Jsem to fakt jako nesmí zapsat. To je zboruší. Dobrá. To mám další týle, já jsem dvakrát. Zastupitelstvo města ruší. Můžu říct tak, jak říkal pan Fíma? Ano. Tak. Má někdo návrh na doplnění usnesení? Pokud tomu tak není, tak nechám hlasovat. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Ještě by se zdržel ještě jednou. Přišel, holka. 2, 3, 4, 5. 5 se zdržel. Návrh nebyl přijat. Nyní poprosím o přečtení návrhu usnesení. Zastupitelstvo města Hostinné schvaluje prohlášení vlastníka o rozdělení vlastnictví nemovité věci na vlastnické právo k jednotkám. Jeho předmětem je pozemek, parcelní číslo, stavební 728, dále se zastavěná plocha a nádrž do výměře 484 metrů čtverečních. Jeho součástí je budova číslo popisné 153, kde týdenní to vše v katastrálním území obci Hostinné. Děkuji, má někdo návrh na doplnění usnesení? Pokud tomu tak není, tak nechám hlasovat. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Tři.
Návrh byl přijat. Přistupujeme k bodu číslo 14 a tím je kupní smlouva. Jedná se o část úseku směrem na Klášterskou Hotu, kde k výstavbě cyklostezky je potřeba vykupovat pozemky. K tomu bych chtěla dodat, že na výkup pozemku Královéhradecký kraj poskytl městu Hostinné dotaci, takže z 87% bude ten výkup kryt právě z této dotace. Nyní se jedná o pozemek parcelní číslo 1041/3. Jestli víte, je to u té křižovatky, byl tam bývalý kravín, tak ta část, která teď, kterou nám tady Hanka ukazuje, tak dojde k oddělení a k vykoupení této části. A aby město Hostinné mělo ve svém majetku tento pozemek pro výstavbu cyklostezky. V současné době je podána žádost na Státním fondu dopravní infrastruktury o dotaci na tuto část cyklostezky. Je tam tedy velký převis těch žádostí, ale uvidíme, pokud budeme úspěšní, budeme jedině rádi. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pokud se nikdo nehlásí. Ano, děkujeme. Jak se tam pozemku nám zbývá ještě na trase do Klášterské Hoty? Zbývá nám tam pozemek jednoho vlastníka, který je svolný, ale tam ještě řešíme kousek plotu, tam je to spíš o doladění té záležitosti. Pak směnu budeme řešit ještě dneska a pak tam máme ještě jeden pozemek, tak v podstatě se jedná asi o tři vlastníky, kteří by měli přijít tedy na únorové zastupitelstvo. To je ta část směrem na Klášterskou Hotu, protože pak ty další části tam jsou předmětem směny a tam to je nachystané tak, že z té výstavby. Já bych to doplnil, že je potřeba maximálně zarychlit tuto záležitost, protože nám velmi vzrostla za poslední roky konkurence, co se týče cyklostezek na financování. Takže v této chvíli stále ještě ten letošní rok byl poměrně příznivý a v podstatě všechny připravené věci vypěty byly, ale příštího roku už nám tam vstupují skutečně poměrně masivní, rozsáhlé věci, které jsou připraveny a budeme daleko větší konkurence. My o tom víme, my jsme tuhletu záležitost řešili už v loňském roce, tam jsme tedy v IROPu jsme neuspěli, jedná se asi o to, že ten úsek se zřejmě dotačním orgánům nezdá dostatečně dlouhý. A tak proto jsme letos využili té možnosti ze Státního fondu dopravní infrastruktury, takže kde ty možnosti jsou, tak tam se o dotace žádá. To samé probíhá směrem na nové zámky na Vestřev. Opět se tam řeší nějaké majetkové záležitosti a musel se tam přetrasovat, takže tam k drobnému řešení došlo z důvodu tedy majetkového vypořádání. Ale nyní se bavíme o této lokalitě směrem na Klášterskou Hotu, takže má ještě někdo nějaké dotazy k tomuto? Pokud ne, tak poprosím návrh obou komisí, aby přečetla návrh usnesení. Zastupitelstvo města Hostinné schvaluje uzavření kupní smlouvy na nově vzniklý pozemek parcelní číslo 1041/3 katastrálních území a obce Hostinné o výměře 331 metrů čtverečních AP a JS za cenu 100 Kč českých za metr čtvereční. Děkuji, má někdo návrh na doplnění usnesení? Pokud tomu tak není, tak nechám hlasovat. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Nikdo, návrh byl přijat. Obdobná záležitost bod číslo 15, je to směnná smlouva. Poprosím o promítnutí toho geometrického plánu. Jedná se o navazující pozemek k tomu, který teďka jsme nyní schválili.
zde směňujeme s vlastníky přilehlé nemovitosti. Oni nám tedy směňují část, která je přilehlá k jejich nemovitosti, a naopak nemovitosti jim přinechává do vlastnictví část, která je přístupovou komunikací k té jejich nemovitosti. Směňujeme zde 23 metrů čtverečních za 77 metrů čtverečních. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pokud se nikdo nehlásí, tak poprosím návrhovou komisi, aby přečetla návrh usnesení. Zastupitelstvo města Hostýna schvaluje změnu pozemku v rámci výstavby Vlaské Žitnostezky číslo 2 na trase Hostýna Klášterská Lhota, a to dílu pozemku parcelní číslo 1467 výměra 3 metry čtverečné a dílu F pozemku parcelní číslo 1466 výměra 74 metrů čtverečních a oba katastrální území obce Hostýna, když jsou ve vlastnictví města Hostýna za pozemek parcelní číslo 1034/3 nově vzniklý z pozemku parcelní číslo 1034/1 katastrální území obce Hostýna, výměra 27 metrů čtverečních, který ve vlastnictví s J a K V, tak jak jsou tyto směnované nemovité věci vyznačeny v geometrickém plánu číslo 1481/205/2017. Děkuji, má někdo návrh pro doplnění usnesení? Pokud tomu tak není, tak necháme hlasovat. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Nikdo? Návrh byl přijat. Ustupujeme k bodu číslo 16 a tím je místní poplatek za provoz systému shromažďování, sběru, přepravy, třídění, využívání a odstraňování komunálních odpadů pro rok 2019. V loňském roce vydalo zastupitelstvo města obecně závaznou vyhlášku 4/2017 o místním poplatku za provoz systému shromažďování, sběru, přepravy, třídění, využívání a odstraňování komunálních odpadů, dále OZV. S tím, že sazba místního poplatku o místních poplatcích je tvořena částkou až 250 Kč za osobu a kalendářní rok a lze stanovit podle za A a za B částkou stanovenou na základě skutečných nákladů obce předchozího kalendářního roku, které obec měla s tím sběrem a svozem netříděného komunálního odpadu, a zde je částka 750 Kč za osobu a kalendářní rok. Zastupitelstvo města stanovilo výši poplatku 595 Kč s tím, že podle písmena A se jedná o částku 29 Kč a podle písmena B o částku 566 Kč. Skutečné náklady se na poplatníka v roce 2017 zvýšily na 585 Kč, oproti roku 2016 se tedy zvýšily o 19 Kč a snížil se rovněž počet poplatníků o 43. Vzhledem k tomu, že nedošlo ke změnám konstrukce obecně závazné vyhlášky, není nutné vydávat vyhlášku novou s tím, tedy, že zastupitelstvo města by mělo vzít na vědomí náklady na sběr a svoz netříděného odpadu a ponechat místní poplatek za provoz systému shromažďování a odstraňování komunálních odpadů v dosavadní výši 595 Kč na rok a poplatníka se slevou 100 Kč pro ty, kteří zaplatí do 30.9. Jinak osvědčil se sběr plastů do těch žlutých pytlů ve třídění odpadů, když to vememe. V Královéhradeckém kraji jsme mezi těmi lepšími, ale musíme se připravit na to, že ke zvyšování cen za ukládání komunálního odpadu bude docházet. Ale pokud budeme víc třídit, tak se ta částka nebude muset pro to koncového poplatníka zvyšovat, protože ty příjmy za to separování by měly kompenzovat to zvýšení
těch částek, které bude město vynakládat za ukládání toho komunálního odpadu. Je to o tom, jak se bude třídit a jak se bude samozřejmě chovat i trh, co se týká těch recyklovaných materiálů do recyklovatelných. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pokud se nikdo nehlásí, tak poprosím návrhovou komisi, aby přečetla návrh usnesení. Zastupitelstvo města Hostinné bere na vědomí náklady na sběr a svoz netříděného odpadu za rok 2017 a ponechává místní poplatek za provoz systému zhromažďování sběru, přepravy, třídění, využívání a odstraňování komunálních odpadů dosavadní výši 595 Kč za rok, poplatník se slevou 100 Kč českých pro ty, kteří zaplatí do 30.9.2019. Děkuji, má někdo návrh na doplnění usnesení. Pokud tomu tak není, tak nechám hlasovat. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Nikdo? Návrh byl přijat. Přistupujeme k bodu číslo 17 a tím je kupní smlouva na parcelní číslo stavební 381/3, parcelní číslo 256/9, 256/10, 258/4 a parcelní číslo 1575. Poprosím asi, aby se aspoň promítalo, o kterou lokalitu se jedná. Jedná se o lokalitu v ulici Karla Čapka. Teď nevím, jak bych to nejlépe popsala, abych neřekla... Na sousedě. Prosím? Drací sousede. Je ten film. V roce 2007, 10.10. uzavřelo město Hostinné smlouvu s panem T.M., který jejímž předmětem jednalo se o smlouvu o smlouvně budoucí kupní. Měl zde být vystaven rodinný dům. Došlo u této smlouvy k uzavření třech dodatků. Protahoval se termín výstavby daného rodinného domu. Teď si myslím, že neprojítáme zrovna ten rodinný dům, ten je kousek dál. Tak nesmíme tedy jmenovat. V roce 2007 teda došlo k uzavření smlouvy o uzavření budoucí smlouvy kupní a převodu vlastnictví k nemovitostem. K uzavření řádné kupní smlouvy musí být splněna podmínka, že pan PM zrealizuje na výše uvedených pozemcích stavbu rodinného domu s uvedením do trvalého provozu, a to nejpozději do 31.12.2018. Dne 29.10. tohoto roku obdrželo město Hostinné žádost pana PM, kde tedy prokazoval, že stavba rodinného domu na pozemcích byla realizována a k tomuto domu bylo přiděleno číslo popisné. Byly tedy naplněny podmínky dané budoucí smlouvou kupní o převodu vlastnictví k nemovitostem, takže ta smlouva může být uzavřena. Je dobré, nebo považuji za důležité zmínit, že v průběhu výstavby rodinného domu došlo ke zjištění spornosti hranice prodávaných pozemků ve vztahu k sousedním pozemkům, ke smírné úpravě vztahu mezi prodávajícím městem Hostinné a novým nabyvatelem pozemků a vlastníkem sousedních pozemků. Je předjednáno uzavření dohody, která upravuje vzájemná práva a povinnosti související s provedením stavby rodinného domu a garáže panem M, jejím odstupem od staveb na sousedním pozemku, jakož i hranicemi dotčených pozemků. Detaily této dohody se v současné době upřesňují a před podpisem samotné kupní smlouvy by tato dohoda měla být podepsána.
Záměr města prodat tyto pozemky byl zveřejněn od 7.11. do 21.11. Město neobdrželo ke zveřejněnému záměru žádnou jinou nabídku. A pouze námitku pana M, kde uvádí, že kupní smlouvu je možné uzavřít pouze s ním, což víme, proto tady máme dneska ty materiály. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pokud se nikdo nehlásí, tak poprosím návrhovou komisi a třeba na usnesení. Zastupitelstvo města Hostinné schvaluje uzavření kupní smlouvy s PM. Jejíž předmětem je povedl zvedení kupacení číslo stavební 381/3 v úměře 230 metrů čtvereční, kupacení číslo 256/9 po úměře 520 metrů čtvereční, PM 256/10 po úměře 157 metrů čtvereční, parcelní číslo 258/4 po úměře 156 metrů čtvereční, parcelní číslo 1575 původně budoucí kupní smlouva označená jako parcelní číslo 381/2 po výměře 23 metrů čtverečními součástí byla stavba bez ČB/ČE všech katastrálních území a obcí Hostinné za kupní cenu sjednanou ve smlouvě o smlouvě budoucí kupní. Děkuji. Má někdo návrh na doplnění usnesení? Pokud tomu tak není, tak nechám hlasovat, kdo je pro, kdo je proti, zdržel se, nikdo, návrh byl přijat. Přistupujeme k bodu číslo 18 a tím je žádost o splátkový kalendář. Pan Ž.H. měl uzavřenou smlouvu o nájmu nebytových prostor na užívání prostorů v přízemí domů v ČP 61 na náměstí Hostinném, a to od 1. února 97 do 31.12.2011. Z důvodu dluhu na nájmu, jehož výše byla 60 216 korun, byla dne 2.12.2012 uzavřena dohoda o ukončení nájemní smlouvy a úhradě a uznání dluhu. Na dluh byly uhrazeny pouze dvě splátky v celkové výši 6692 korun, přičemž dlužník obdržel výzvu k zaplacení dlužné částky pokus osmír, a to dne 18.3. od advokáta města. Přes opakované výzvy na úhradu dlužné částky další platby neprovedl. Nadále je evidován dluh ve výši 53 524 korun. Dne 23.10.2018 podal dlužník žádost o splátkový kalendář na dluh z nebytového prostoru s návrhem splátky ve výši 500 korun 25. dní v měsíci. To znamená, že se jedná o 106 splátek po 500 korunách. A 107. splátka by byla ve výši 524 korun. Jelikož se jedná o 106 splátek, o více jak 18 splátek, tak to odsouhlasení, to schválení podléhá tedy zastupitelstvu. A Rada města, tedy zastupitelstvu města, doporučuje schválit uzavření splátkového kalendáře s panem Ž.H. Otevírám rozpravu k tomu bodu. Jestli je teda předpoklad, když vidím ten reporčník narození, jako je teda předpoklad na 10 let zpátky zhruba, když to vidím, jestli je teda ten nájemný schopný to teda splácet, nebo je to, jestli tam není nějaká jiná šance, protože to připadá jako 1,80 let splácet. Kdyby ta šance byla, tak už se vymáhala. To jsou zkrátka tohle zákonné důvody, nebo zákonné prostředky, nebo zákonné prostředky, které mohou být použity pro vymáhání dluhu po dlužnících. Tady to je napsané. Zřejmě dlužil někdy v tom roce 2011-2012, ukončil se nájemní vztah,
Dluh se vymáhal, hned na to se vymáhal i přes advokáta. Advokát vymáhal, nevymohl nic a teď tedy... Teď jsme rádi, že dlužník tedy přišel, podepsal splátkový kalendář, čímž v podstatě ten dluh opět potvrdil a bude splácet. Tak mu odpadá v podstatě ta možnost rozložení těch splátek a je možné podle mě tedy podat exekuční příkaz. Je to tak? A to k soudu nejdřív. Nejdřív k soudu, pak exekuce. Když se nikdo nehlásí, tak poprosím návrhovou komisi, aby přečetla návrh usnesení. Zastupitelstvo města Vidiné schvaluje uzavření splátkového kalendáře SH na dluh z nájmu nebytového prostoru v domě náměstí 61 Hostinné se splátkou ve výši. Děkuji. Děkuji, má někdo návrh na doplnění usnesení? Pokud tomu tak není, tak nechám hlasovat, kdo je pro, kdo je proti, zdržel se, jeden, proti byl jeden, proti. Přistupujeme k bodu číslo 19 a tím jsou pravidla rozpočtového provizoria. V roce 2017 nebyl do konce roku 2017 schválen rozpočet na rok 2018, přičemž se musí postupovat podle pravidel rozpočtového provizoria. U obcí a města, na rozdíl od státu, je nezbytné je v příslušném orgánu zastupitelstva města schválit výsluhu. Tajemník s vedoucí odboru rozpočtu a financování navrhují z důvodu povinnosti města postupovat podle pravidel rozpočtového provizoria, pokud nebude schválen před prvním letem rozpočet na příslušný kalendářní rok, přijmout směrnici obsahující tato pravidla. Z praktických důvodů se navrhuje návrh rozpočtu na rok 2019 schvalovat až na zasedání zastupitelstva města, které je plánováno na 11. února 2019, kdy budou známy i daňové příjmy a výsledek hospodaření roku 2018. Postupem podle pravidel rozpočtového provizoria do doby schválení rozpočtu nebude chod města nijak ohrožen. Otevírám rozpravu k tomuto bodu s tím, že asi nejdůležitější je, že výdaje v tom prvním měsíci příštího roku budou představovat maximálně 1/12 výdajů letošního roku podle té poslední rozpočtové změny. Pak už toho rozkládíme rozpočet a pojedeme podle schváleného rozpočtu. Má někdo dotazy? Pokud ne, tak nechám, poprosím návrhovou komisi, aby přečetla návrhy usnesení. Můžeme hlasovat zvlášť. Návrh usnesení 1 a návrh usnesení 2. Schvaluje směrnici číslo 6/2018 o pravidlech rozpočtového provizoria. Děkuji. Má někdo návrh na doplnění usnesení? Pokud tomu tak není, tak nechám hlasovat. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Nikdo. Návrh byl přijat. Prosím, přečtení návrhu číslo 2.
Za druhé, zastupitelstvo města Hostýnec schvaluje pro rok 2019 pravidla rozpočtového provizoria stanovená ve směrnici číslo 6/2018. A nyní návrh na doplnění usnesení, pokud ne, nechám hlasovat, kdo je pro. Děkuji, návrh byl přijat. A proti? Zdržel se? Omlouvám se? Nikdo. Přistupujeme k bodu číslo 20 a tím jsou rozpočtová opatření. Na základě zákona číslo 250/2000 sbírky jsou prováděna rozpočtová opatření. Od 17.9., kdy bylo zastupitelstvo města seznámeno naposledy s rozpočtovými opatřeními, a to až do čísla 14/2018, a zastupitelstvo města schválilo rozpočtové opatření číslo 15, byla přijata tato následující rozpočtová opatření. Rozpočtové opatření číslo 16, které jsem schvalovala já, protože se jednalo o dotaci pro mateřskou školu, protože zákon nám ukládá, že pokud přijde dotace od jiného územního samosprávného celku, tak se musí schvalovat to rozpočtové opatření neprodleně, takže rada města přinesla toto schvalování na mne. Stejně tak se jednalo u rozpočtového opatření 17, tam se jednalo o dotaci na volby. Rozpočtové opatření číslo 18. Zde se jednalo o opatření nad 1 milion korun, si ponechalo ve své kompetenci zastupitelstvo, ale toto rozpočtové opatření nepřesáhlo. Přesáhlo, to jsme schvalovali. Teď budeme schvalovat teda 18. Omlouvám se. Zde se jedná o smluvní pokutu společnosti Sovis, která je ve výši 1 548 890 korun, a je to smluvní pokuta za to, že dílo nebylo předáno dle termínu ve smlouvě. Pak zde máme rozpočtové opatření číslo 1920, kde se jedná opět o dotace, tady se vracely dotace a přijímala se dotace pro základní školu. Ty dotace pro školy jsou průtokové, ty naším rozpočtem pouze protékají a my je dále přeposíláme našim příspěvkovým organizacím. U rozpočtového opatření číslo 20 se jedná zase na dotaci na výkon sociální práce. A dnes máme schvalovat rozpočtové opatření číslo 22. Materiály jste dostali na stůl a já možná poprosím vedoucí finančního odboru jenom, proč jsme materiály dostali dnes na stůl, že ještě docházelo k nějakým úpravám, které souvisejí v podstatě s daňovými příjmy a asi to paní vedoucí okomentuje lépe jak já, tak jenom těm daným příjmům, proč to máme dnes na stole a o co se jedná. Tak tě. Já jsem tam udělala takový přehled, abyste měli k tomu asi, co to rozpočtové opatření je. Jsou tam teda hlavně vyšší daňové příjmy, vyšší příjem na DPH, takže je to tam spíš taková ta úprava. Není to ještě úplně konečná částka, protože jednu dávku těch daní dostaneme ještě kolem 20. prosince, ale tak nějak ten odhad podle toho, co bylo uvolení, tak je to tam udělání, takže máte to tam obsahy, když byste něco chtěli se poptat, tak se můžete vybrat, ale tak to zvolali asi vám to všechno a nevěstí. Co je asi nejdůležitější u tohoto rozpočtového opatření číslo 22,
je to, že příjmy jsou ve výši 120 411 341 korun a výdaje 139 839 961 korun, takže ten schodek se nám snížil, ale samozřejmě ta čísla budou ještě jiná, budou se upravovat pak podle skutečného stavu, tak jak se ještě podaří proplatit některé faktury, nejsou tam všechny faktury, některá fakturace za sídliště přejde do příštího roku, takže k těm přelomovým změnám potom dojde k zaúčtování hned po novém roce a podle toho se potom bude odvíjet i rozpočet toho příštího roku, jak se budou některé faktury zkrátka nelze úplně odhadnout, zvlášť u toho sídliště jsou to faktury vyšší. A nějaké té větší změně došlo u koupaliště, kde ta položka, která není vyčerpána v letošním roce, je převedena do rezervy a bude zapojena do rozpočtu příštího roku. U nedaňových příjmů se nám navýšily příjmy například za hrobová místa, protože v letošním roce dochází k obnově těch desetiletých smluv, tam jsou příjmy 480 tisíc, navýšily se příjmy z ekokomu za separaci recyklovatelného odpadu, navýšily se ty sankční platby, jak už jsme o nich tady hovořili, navýšily se nám kapitálové příjmy z prodeje pozemků a bytů. Z dotací bych jmenovala dotace od Ministerstva kultury 410 tisíc na opravu zdi u bývalého hřbitova, dotace na výkon sociální práce 440 tisíc 500 korun. Jak jsem už zmiňovala, průtokové dotace pro základní uměleckou školu, kde tedy paní ředitelka získala částku ve výši 2 milionů 12 280 korun. Stejně tak potoková dotace pro mateřskou školu 1 milion korun, pro základní školu 466 tisíc korun, takže ředitelé příspěvkových organizací se skutečně snaží. Máme zde dotaci pro hasiče 205 tisíc korun, dotace od úřadu práce na výkon asistentů prevence kriminality 2 miliony 24 tisíc korun. A úplně nová dotace, dotace na obnovu, zajištění a výchovu porostů ve výši 101 105 korun. Ty dotace nebývaly, to je taková dotace novinka. Již přišla dotace na autobusový terminál 19 791 720 korun, zateplení polikliniky 1 500 000 korun a na protipovodňová opatření 2 488 000 korun. Takže ke dnešnímu dni máme finanční hotovost na účtech 33 672 723 korun. Čerpání již z úvěrového rámce 29 304 126 korun. A splatili jsme již 5 milionů refinancovaný úvěr, který ještě na sportovní halu. Takže ten je tuším do roku 2020, tam je ta poslední splátka a pak už budou splátky pouze toho úvěrového rámce, pokud bude celý vyčerpaný. Myslím, že s touto problematikou se podrobně seznámí nově najmenovaný finanční výbor a na příštím zastupitelstvu nám tomu může dát to své vyjádření, jak oni to vidí, to financování města, ale myslím si, že je to všechno v pořádku. Dozorovali nás do posledního zastupitelstva. Takže otevírám rozpravu k tomuto bodu. Předseda finančního výboru k tomu bez komentáře. Možná jste si všimli, že zde máme volné finanční prostředky na účtu, protože samozřejmě také jednáme s bankovními ústavy o výhodném uložení a zúročení těch volných prostředků, protože zkrátka je nechceme je nechat na nízkoúročených účtech a
tak vyjednáváme s bankovní ústavy výhodné úročení i na nějaké krátkodobější lhuty. Tak jenom to, abyste věděli, že... Tak to k tomu. Pokud žádná diskuze nikdo se nehlásí, tak poprosím návrhovou komisi, aby přečetla postupně, budeme hlasovat váš návrh usnesení. Zastupitelstvo města Hostinné bere na vědomí rozpočtová opatření číslo 16, 17, 19, 20 a 21 všechny z roku 2018. Má někdo návrh na doplnění usnesení? Pokud tomu tak není, tak nechám hlasovat. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se nikdo? Jo, jeden. Návrh byl přijat. Poprosím o dvojku. Zastupitelstvo města Hostinné schvaluje rozpočtové opatření číslo 18/2018 členění ve výši příjmů celkem 116 548 576 korun českých a výdajů celkem 160 169 281 korun českých. Schodek rozpočtu bude kryt přebytkem z roku 2017 a přijatým investičním úvěrem. Děkuji, má někdo návrh na doplnění usnesení? Pokud tomu tak není, tak nechám hlasovat, kdo je pro, kdo je proti, zdržel se, jeden, návrh byl přijat. Zastupitelstvo města Hostinné schvaluje rozpočtové opatření číslo 22/2018 členění ve tří ve výši příjmů celkem 117 681 061 korun českých a výdajů celkem 139 477 241 korun českých. Rozpočtu bude kryt přebytkem z roku 2017 a přijatým investičním úvěrem. Děkuji, má někdo návrh na doplnění usnesení? Pokud tomu tak není, tak nechám hlasovat, kdo je pro, kdo je proti, zdržel se, jeden, návrh byl přijat. Přistupujeme k bodu číslo 22 a tím je bod různé. Má někdo ze zastupitelů něco do různého? Pokud ne. Někdo z hostů něco do různého? Pokud tomu tak není. Prosím, já jsem se ptala, zda má někdo něco do různého. Já jsem se k tomu nemohl vrátit, tady otázky, že jak jsme poslali to zamítnutí, jestli jako všichni věděli jako zastupitelé, že já jsem se jako nepovinil, žádný, že jste mi zrušili tu smlouvu. A ani jste mi to nedali vědět, jakým způsobem, co jsem provedl. Já jsem neudělal nic špatného. A kolik let tady... No, já vás poprosím, zda byste se mohl představit. No, já jsem mnohotný vědět, tak já to co tady žiju, tu policiu úplně, kolik let jsem to tady dělal. No a přišlo mu prostě zaměstnutí. Jo, na letos tady na podzim. Ale nejsem si ničeho vyhnen, že jsem se něco poučil. Tak vám přišlo zaměstnutí. Vy jste měl uvést, že vy jste měl smlouvu na užití veřejného prostranství v době konání porcinkule. Ano, měl jsem atrakce, jsem měl smlouvy na Kvůmpustela a Kvůmpustela nádraží. To byly dvě boky, které jsem měl smlouvy na ně. A tam na tom jsem se já ničím nepovinil. Taková pán někdo je přišel, že tam budu měřit metrem, jo, že tady tak jsme ještě to posunuli, to občerstvení se tam toho nic ne, jo, takže nevím, co bych se měl jako to. A teď, co jsem já měl pro najmutí, ty pozemí? Já bych k tomu dodala to, že již v roce 2017 byly jisté problémy,
že došlo k záboru veřejných prostranství bez toho, aniž by na ně byla jakákoliv nájemní smlouva. Byl jste na to upozorněn, nebo vaše obsluha, bez, i tak to tam zůstalo, ty atrakce. V letošním roce se ta záležitost znovu opakovala. Veřejná zeleň a tato prostranství nejsou určená k tomu, aby tam byly tyto atrakce. Navíc tam ani nebyl žádný průchod a z důvodu toho byly tam i jiné problémy, že nebyl zabezpečený průchod i v té oblasti kostela. Docházelo k opakovaným problémům a proto došlo k vypovězení té smlouvy. Bude se znovu vyvěšovat záměr, tak jsme o tom hovořili na radě, takže hlídejte si úřední desku, můžete se do toho záměru znova přihlásit o nájem tohoto prostoru. Mohu do toho teďka vstoupit, tady, co se jedná o volení té křižovatky, to nebyl můj prostor, to jsem já nerozumím. To neměl právě v nájmu nikdo. No. Takže to neměl, to je... Já taky, ale to nebyly moje atrakce. Já jsem si nejsem si vědom, že jsem já tam něco porušil. Já si myslím, že víte, o čem mluvíme. Já vím, o čem mluvím, ale to není moje. To nebyl moje atrakce. Máte možnost se přihlásit ve výběrovém řízení na tyto prostory zase do nájmu. Sledujte u řekl. To ale jako říkám, že ta křižovatka, ta je... Děkujeme za váš příspěvek. Děkujeme za váš příspěvek. No, ale já jako tady nevím. Jo? Děkujeme za vaši příspěvek. Takže jako je to špatný velice, smutno, že tady dáte takovouhle vědět, jako že tady jsem něco porušil. Já jsem neporušil nic. Jo, kdybych já na ty toho kostela něco porušil... Pane Novotný, to už jsme si řekli. Jo, to už jsme si řekli, to víme. Dobrý. Mějte se hezky. Naschledanou. Naschledanou. Já myslím, že jste viděli ty fotky, není možné, aby nám tady pejtrhovci za chvilku by skákali Francovi po hlavě. Byli vyzýváni už v loňském roce, aby s takovýmto počínáním skončili. Letos to bylo to samé. Tyto prostory nejsou pronajaty nikomu. Oni zkrátka přijedou, rozloží si a i na výzvy nereagují. Takže byla ukončena nájemní smlouva. Pokud pan Novotný se přihlásí, pokud vyhraje a bude se slušně chovat další roky, nemáme s tím problém, ale regulace a pořádek musí být v tomto směru zvláště na vyklutí. A bylo to jeho, když říkáš, že to nebylo jeho? Bylo to jeho. Že říkala, že to nebylo jeho, ty jen tak. Takže já bych asi uzavřela tuhletu záležitost. Já děkuji všem zastupitelům za dnešní účast. Popřeju všem krásný advent, hezké svátky do nového roku. Hlavně hodně zdraví, štěstí, rodinné pohody a v únoru se uvidíme opět.